dětský pěvecký soubor Sluníčko. Je to 35 talentovaných dětí z mateřských škol ze Smířic, Holohlav a Černožic. Pracuje se svým běleckým kroužkem velmi dobře. Jeho činnost můžete shlédnout i dnes, ovšem v podobě trochu netradiční. Přeji hezký zážitek. Orga, boudilný komplet, šatová zástěra, z modrotisku a bobněná halenka s krajovým kanýřem. Petra předvádí praktické bavněné šaty do školy. Povšimněte svým hodní balankový krupál. Irena předvádí oblečení do mrazivých dnů, krátký kabát, vlňák a kožešinový ruták. Nutí několik modelů chlapecké módy. Jirka, sako z vlněné kostkované látky, doplněné barevně laděnými kardikami. Milan, modré vlněné sako s kovovými knoflíky, je ve stůl uniformy. Praktické kostkované kalhoty našla. Vašek Kuličník předvádí béžové sako a do barvy laděné kostkované kalhoty, které můžeme vidět i na dnešních
mladých lidé. Václav Elegán předvádí modrozelený oblek, který byl ve své době znakem vybraného vkusu. Pošině ty spiklo zdobený černou pospoukou. Co se učí v aprílové škole? Lhaní, zlobení a ještě desi cosi, říká cizí křeče, že je vole, dělat na rodiče dlouhé nosy, že je cukr zdravý a tma želvína, nejteplej, že je na Vánoce, tak pohledí je doma, já jenom jednu hodnice. Dopoledne máme první pohledky. Začínáme. Tik-tak, slyšíte jak čakletí. Proč svítí slunce ve dne a mé v noci? Abychom nemuseli v noci bdít, ale dnes spát. Proč hoří oheň plamenem? Aby ho bylo pěkně vidět. Proč je sníh bílý a ne černý? Abychom si nespletli sněhuláka s uhlákem. Proč se medvědi neopalují? Protože si neumějí slévnout kožichy. Pozor, pozor, velký výběr vtipných kaší, zvláště pro ty, kterým v hlavě straší. Velká příležitost, žádná věda, každý bezbolestně zmouří u oběda. Polední brány jsou přespadné, pospěšte si, ať vám oběd nevybledne. Vlastně nevychladne, v rámci procházky procvičte si všechny další otázky. Odpoledne zkouším, ale u mě fest, a to bude u mě všechno bez chyby, tomu nepomůžou žádné alibi, tomu předem píšu známku 6. Odpoledne máme druhé pololetí, začínáme. Tik-tak, slyšíte, jak čakletí. Doma po čepici. Já mám čapku, ty máš čapku, to je důvod poslavy. Kdo má čapku, to je chlapík, nech to prosím na hlavy. Zahrajte nám trumpety, zahrajte nám bicí. Ten, kdo nosí čepici, to je jako čepici. Ti, co chodí po stole, si brzy na to doplatí. Nebudou mít po čepici, či nebudou doplatit. Eskimácká abeceda. Eskimácké děti mají školu vzhledu. Učí se tam eskimáckou abecedu. Eskimácká abeceda, to je krásná věda. Sánkování, polování a osnovy věda. Hodiny malou čas. Malou elektrožiny. Hodiny malou čas. Mají s tím spoustu dřiny. Až ho sebranou, v času se stane smetí. Až ho sebranou, nebude už nic kletí. Už je pošel, zvonec smutně zvoní. Domů jděte všichni pořádně. Nedobejte jako stádo koní. Není žádný důvod poslavit. Zamačkněte hodu vzhůru, opu, všechny čeká zasloužený trest. Prázdniny! Jednou lese pod pařezem něká louka s komůrkou, kde komůrce spolu žijí, černý lek s louchou komůrkou. Až půjdete jednou lesem, koukněte se do mechu.
pod vedením soudružky učitelky Vladislavy Procházkové naváže na předchozí cvičení písničkami s tanečními prvky. Školy umění.